2, 3, 4. 5, 6. Emma už je v nenávratnu a František taky. Jenom Václav zatím ještě cinká tence. A dní chybí jenom málo do konce měsíce. Karel už je zase sám v mý peněžence. Mý peněžence. Peněžence. S kartičkou pojištěnce. Kde je konec Garikovi? Kde Aneška česká mešká, kámoši a nosy? Kde je teď tvá štace? Život není láce a musím tě ztrácet, Emo Destinová. Kde je teď tvá nová destinace? Karel je sám, už je zase sám a tolik postrádá, tolik mu chybí báchorky, boženy, árie, Emy sám. Už je zase sám, jen on tu zůstává, zatím čeká a za chvíli už ani on nezbyde mi. Václav není nudnej patron, ten teď tady ve vodí, ale na velkou párty se moc nehodí, nehodí. Musí to přijít každou chvíli, zase ho jako psa utratí, tak jako kdysi životem, za co si zaplatí. Klesám, klesám snadno na dno, už jsem zase skoro na nule. Takhle je to se mnou prostě furt. Jsem švorc jako minule. Sám Karel je už sám a tolik postrádá, tolik mu chybí báchorky, boženy, árie, Emy. Sám už je zase sám, jen on tu zůstává, zatím čeká a za chvíli už ani on nezbyde mi. Ha! A Karel pátrá po něčí společnosti, už nejsou na kartách ani hotovosti. Stejně si přeju i já, ha! Aby se v budoucnosti mohli se někdy setkat tyto osobnosti, mohli se někdy setkat tyto osobnosti. Emma Destinová, František Palacký, Božena Němcová, otázka za 3 500. Mohli se někdy setkat. Vysoká Václav drobný, jen Karel může tak vysoko vyletět, je to drak papírový. A tak ho pouštím dál, už jde zase dál a jinde potkává starý známý. A tak ho posunu, zase ho posunu dál, už jde zase dál, mizí Karel Král, pryč se ztrácí a nenechal po sobě ani.